Takže ahoj holky a kluci, další jedna taková minihra. Onešat, nebo jak jsi to říkal? A to neřeknu. Onečat. Jo, děkuji za pomoc Endíku. Ano, jsem tu opět s Endíkem a s Memonexem. Ať kluci mají zmi radost. Čau, čau. A když už jsme u těch miniher, tak to tady rozšoupneme, že jo? To nám půjde. Jo, ty jsi úplně nakousnutí, Endíku, ty jo. To nech se žrání, taková jahůdka. Ty vůči, ty jo, jak půjdu úplně mimo. Jenom zasypat cukrem, ty jo. A zalít šláčkou. Ježišmarja. Ne, bych si dala, on má chudné jahody. Vždyť si budu muset koupit jahody. Když já tu mám jahody v konzervě a dala bych si je se šláčkou, to není špatný nápad. Teď se nebudou tak dobrý jako normální, ale tak jako proč ne? Tak tři, dva, jedna. A je. Jdeme na tu. Jdeme na Memonex. Memonex pod... Ne. Ne. Jo, super. Já žiju. Já musím někoho to pícnout. Hej, to ne. Já jsem po někom vystřelil a zabil jsem nějakýho jinýho. Já jsem tě zabil Suzy. To prčic. Já jsem tě zabil. Já jsem vystřelil. Jo. To je. Kde jste? Já chci taky střílet. Kluci. Já chci se zabíjet. Vysouvuje tím mečem tady. Mě z toho se mrzklo. Jo, Endíka jsem zabila. Slečno, počkej. Je, co to bylo? To bylo hezké. To bylo ohňostroj normálně. No, pojď sem. Jo. Počkej, světej pokud. Jo. Co to je? Dosáhl jsi level 2. Ty ale, ne. Děkuji, tu jahodou jdeš všude, možně prostě. Já se hned vždycky tě vidím a hned jdu po tobě. Bezva. Jo. Já jsem mám stanu. Ne. Ahoj. Já vystřelím to, že se ale nás vězí. Jo. Ahoj. Já jsem tě pomstil. Jahoda, pomštěn. Jakože, jak to, že tak skáče hodně? No to je jedno. Zuzi, to ses musela hýbat. Wow, level 3. No tak. Nechte se někdo zabít. Ne. Jsem dostal 4 toky, než jsem dostal, nevím za co sice, ale... Víš, kde až jsem? Ne, mě zabila nějaká děvčica tady. Gamer. Ne, já to nestih, já ho nestih. Ne, ježiši. Zase jsem mrtvý. Zdečně šíp. Ne. Ačím střelím do zdi. Konec. Kdo vyhrál? Nevím, jak se to poznal? Váder Marťa vyhrál. Tak dáme ještě jednu? Jo. Kam naskákali ty lidi? Jedna, oka. Tak. Čup, pojďte všichni, onem. 50 vteřin. To je hned, trup šup. Dain, to je dívka? Jo, má hezký skin. Sweet gamer, Endík. Týden. Tyjo, ten Nix se žrání. Ten skin, ten je boží. No jo, to je. Čup, rup, hrajem. Tak kolik, ještě 25 vteřin. Jinak milí diváci, střihy nebudou, jo, protože prostě proto. Prostě mluví maker, prostě proto. Protože pak je video velký a uploadování na IT je tak na 20 let. Takže si to přečtočte, děkuji. To se dá přežít. Já si myslím. Jo, to se dá přežít. Au, hej. Ne, já jsem umřel. Ne. Tady někdo schodil ze střechy. To je nespravedlivé, já jsem hrozně PvP hraje. No, Zuzi. Ne, au. Normálně do hlavy mě to strefilo, jako.
No já už je tady malo. No jo no. Ko, já za to nemůžu. Já střelím mezi ně. Ne, to není možný. Já chci aspoň jenom zabít. Tady rušvě, ale. Ale čím lítáte, jako tady něčím lítáte určitě. Dvojklikem. No. Mám ona, co se musel hejbnout? Zastřelil tam mě někdo. Jo, normálně jako že mi za někde. Já jsem hloupý. No. Děkuju. Zezadu prostě. Jo. Co, z otočky chvíli trefila ty. Tady jsem, pícněte mě prosím někdo. Mě někdo zasáhl, já jsem tady takový dobrý hráč. No, jako. To si děláš srandu. Já jsem mi toto skočil, že na tebe. Hej, ale ty jsi, no, ty jsi skočil do rány. Já jsem se si vystřelil ty šíp. Já nejsem ani v tabulce. Ne, už zase musím to mečem bojovat tady. Já chudinka. To už se vyhrálo? Jo. To šesta. Tak zase jsem, já jsem na někoho nezapravil. Tak jo, milí diváci, doufám, že se vám to líbilo. Mějte se hezky a pa pa. Čau.